Krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na intuitivní vzkaz. Výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak já dneska budu používat tyto kartičky a uvidíme. Kartička je karta důvěry. Odpouštění. A karta hledejte znamení. Tak já doufám, že kartičky jdou vidět a půjdeme se na to podívat. Tak. Máme tady kartu důvěry, máme tady kartu odpouštění a kartu hledejte znamení. Fíha. Ups. Tak tahle karta tu neberu. Ještě jedno. Tak, máme tady vránu, tvoř spolu s duchem. Tak, spodní balíčková karta je labuť, čas ponořit se do hloubky. Tak já si ještě zkusím dát tarot. Dáme jednu nebo tři karty. Dobře. Hledejte znamení, vrána, labuť, důvěra. Vrána, hledejte znamení, dobře. Tak. Hledejte znamení a vrána. To jsou kódy vesmíru. Mezi kódy vesmíru patří čas. Patří mezi ně čísla. Takže hledat znamení. Dobře. Tak, jak říkám, naciťuju kódy vesmíru prostřednictvím čísel, mistrovské čísla. Labuť, vrána. Tak, já mám takový zvláštní pocit. Tak, bude to pro všechny ty, kteří zaznamenáváte poslední dobou, týdny, možná měsíce dozadu, řekněme pro vás, konkrétní signály nebo konkrétní znamení. A jak říkám, vrána, ta většinou opravdu reprezentuje 11.11, protože toto je jakoby kód vesmíru. Nebo takhle se nějakým způsobem projevuje klíče, kódy a vesmíru. Takže 11.11. Co mi to ukazuje pro kolektivitu? Tak, buďte v pozoru, buďte opravdu v pozoru a z vaší... Ne, takhle. Buďte v pozoru na ty věci, které k vám přicházejí nebo které poutají vaši pozornost. A to opravdu prostřednictvím čehokoliv. A většinou je doba, kdy jsme hodně a v moderní době technologie, takže vrána
Tady opravdu většinou komunikuje prostřednictvím tam, kde se člověk dokáže nejvíce napojit, a paradoxně jsou to opravdu, je to internet, jsou to sociální sítě, jsou to, takhle může s námi vesmír komunikovat, protože, jak říkám, jsme jiná doba a kde člověk je nejvíce, je tam, kde je nejvíc v pasti, nebo tam, kde je nejvíc uchycený. A kde jsme v této době nejvíce uchycení, to je internet, sociální sítě, jsme pořád na telefonu. Takže tam má v podstatě vrána, a řekněme, jistotu, že my neunikneme těmto znamením. Já tady opravdu s tou vránou cítím 11-11 znamení. A jak říkám, vy, každý máme po ruce, v ruce, telefon. Každý se něčemu prostě věnujeme. Jestli hodinu, dobře. Jestli někdo 10 hodin, dobře. Ale já cítím, ta zpráva je věnuj pozornost tomu, co tě zaujme. A to, co třeba vidíš. Ať už je to cokoliv. Ať už je to jakýkoliv třeba příběh, který uvidíte někde na videu. Nebo jestli se zastavíte, řekněme, u jakéhokoliv příběhu, ať je to čtený, vizuální, věnujte tomu maximální pozornost. Protože to není náhoda. Vrána vás totiž chce na něco připravit. A na co vás připravuje, jsou události, které se vám budou dít a které se vám stanou. Ale je to jako kdyby vrána vás na to chtěla postupně připravovat. To znamená, že já tuhle duši chci na tuto situaci nebo na tento okamžik připravit. A tak, kde se vrána nejvíce uchytí, ďábel nám krásně ukazuje vlastně energie, kde jsme nejvíce zachyceni. A kde jsme nejvíce zachyceni, to je prostě technologie. Ať už je to televize, ať už je to internet, ať už je to YouTube, ať už je to TikTok, ať už je to Facebook. Tam nejvíce jsme zachyceni právě energií ďábla. Ale tady teď to není jakoby míněno ve zlém. Ale věnujte pozornost, co vás, řekněme, na těch sociálních sítích chytá. Kde najednou se zastavíte a řekněme, cítíte s určitým prostě příběhem, s určitým videem. Jo, ať už je to, řekněme, příběh někoho jiného. Nebo, řekněme, čtete nějaký článek, nebo něco prostě takového. A řekněme, hodně vás to vtáhne. Buď cítíte opravdu silné emoce, buď cítíte empatii, nebo cítíte lítost, nebo cítíte velkou zvědavost, nebo vás to prostě chytne. Ale tohle není jenom jeden signál. Já uvedu příklad. Pokud například jste na sociálních sítích, protože jak říkám, tam jsme nejvíce zachyceni nebo svázáni. A najednou třeba uvidíte příběh, a který dokážete velice silně empaticky prožít, aniž by se vám to třeba stalo. Ale dokážete se opravdu nacítit a být velice vnímavý. Nebo narážíte třeba na příběh, který se opakuje, ale třeba v jiných podobách. Může to být opravdu cokoliv. Opravdu cokoliv. Ale tam jde o tu synchronicitu toho, co vás vtáhne. Ať už je to video, ať už jsou to příběhy, ať jsou to prostě, já nevím, příběhy ze života. Ať je to jakákoliv oblast. Věnujte pozornost, co se vám nejčastěji objevuje, nebo do čeho jste nejvíce vtaženi a kde vy opravdu cítíte, řekněme, s daným tématem. Ať už je to opravdu pocit zloby, ať už je to pocit opravdu cítění, ať už je to pocit empatie, smutku, radosti, cokoliv, věnujte tomuhle pozornost. Víte co, já to zkusím popsat trošku v příkladu. Je to jako kdyby z vránou vy jste byli třeba, já nevím, na Facebooku. A je to jako kdyby jste teď, řekněme, četli nějaký příběh, nějaký post. Jo, teďka je velice moderní sdílet, přeposílat a různé takové jako věci. A teď řekněme, že budete číst příběh, řekněme někoho, kdo bude mít srdcervný příběh o nějaké své životní situaci, jak to s ním dopadlo. A řekněme normálně
se buď nad takovými věcmi nezastavujete, nebo zastavujete, ale řekněme, necítíte žádné napojení. Jo, možná si řeknete, ano, cítím tohle a jedete ve svém životě dál. A teď sledujte opravdu tyto synchronicity, protože vrána se postará o to, aby tyto synchronicity se nějakým způsobem propojovaly a dávaly vám určité, řekněme, střípky. Protože na co vás teďka bude nejvíce vtahovat, ať už je to, jak říkám, video, nebo opakující se, řekněme, životní příběhy druhých lidí, ať už je to neštěstí, ať už je to štěstí, ať už je to radost, nebo v čemkoliv, kde se vy budete cítit vtažení. Cítím, nebo řekněme, teď často vidím videa, kde, já nevím, se pořád vaří. Jo, nebo mě to začíná hodně zajímat. Nebo se mi často, řekněme, ukazují příběhy třeba nemocných lidí. A nebo se mi ukazuje příběh, nebo vidím tohle, nebo jsem vtažen do tohle, cokoliv, kde jste vtaženi a kde začínáte vidět určitou synchronicitu. Protože vrána opravdu operuje na určitých střípcích, tam, kde jste vtaženi. Proč to říkám? Protože vrána tady působí jako, řekněme, připravovač. A vrána vás chce na něco připravit. To znamená, že pokud jste vtaženi, řekněme, z ničeho nic, a já nevím, do sérii prostě příběhů o zamilovaných. A řekněme teďka, v životě jste třeba nesledovali například telenovely. Nesledovali jste, řekněme, romantické filmy a najednou jo, pozorujete, že stále čím dál tím víc narážíte a na příběhy jo, různých žen a nebo něco takového, nebo narážíte třeba často na příběhy opravdu silných, já nevím, nemocných žen, a nebo silných prostě příběhů, událostí, nebo něco takového. Tam je prostě jakási emoční linka, kdy vy můžete cítit sem více citlivější, nebo ten příběh, video, post, cokoliv, článek mě vtáhl. Vy pak uvidíte synchronicitu. To znamená, že vrána vás vás připravuje na velice důležité věci. Proč? Já to řeknu upřímně a jak říkám, já s vránou, vrána vás chce vhodit do určité situace. To znamená připravit. To znamená, že ona nechce, abyste skočili, řekněme, do zajetého vlaku, a nebyli připraveni, nebo skočili, já nevím, do oceánu a nebyli prostě na to připraveni. Takže vrána u vás operuje jako, že máte hledat znamení a abyste koukali, co na těch sociálních sítích na vás vyskočí, nebo co vás vtahuje, nebo co třeba čtete a pak sledujte, jak se určité vzorce opakují. Jak vy třeba budete vtaženi do podobných, řekněme, videí. Jasně, funguje algoritmus, já neříkám, že funguje algoritmus a podobně. Ale sledujte znamení, které vy fakt ucítíte. Tohle přece nemůže být náhoda. Jo, takže sledujte věci, které vás vtáhnou nebo kdy opravdu cítíte, nacítění empatie nebo jakoukoliv intenzivní emoci. Jestli náhodou prostě třeba třikrát, čtyřikrát prostě uvidíte z různých zdrojů, byl někdo okraden a vy máte nějakou reakci, jak je tohle možné, abych jim zlomil ruce, jo, a prostě podobně. Nebo uvidíte, že často prostě nacházíte a třeba zase opět z různých zdrojů, že jste vtaženi, řekněme, do lidských tragických osudů, třeba nemoci, nebo naopak, může to být i šťastné události. A jakoby vy vidíte, že se to opakuje, že tu zprávu nebo to vtažení nevnímáte jenom jednou, ale že to vnímáte několikrát. Já vám přesně řeknu, jak bude to přesně rok. Vrána vás bude připravovat přesně rok. Tyto znamení nemusí být vůbec konzistentní, ale dokážete si je propojit. To znamená, že během celého roku vrána vám může poskytnout jedno znamení, kdy vás vtáhne, nebo kdy vás tohle vtáhne, řekněme, do určité energie, pak dlouho klid, pak zase vás to vtáhne a
pak uvidíte vzorec, kdy si řeknete, když se zamyslíte, tak si třeba řeknete, už několikrát jsem narazil na tenhle a tenhle, řekněme, příběh, nebo tohle a tohle video, nebo tenhle a tenhle článek. Ale jak říkám, tam nejde o to, o co tam jde, ale co se bude opakovat. Protože to, co se v podstatě bude dít, že vrána vás nechce hodit, řekněme, do neznáma. Vrána vás těmito signály láskyplně připravuje. A ti, kteří, řekněme, jste pátrači, hledači a věříte na synchronicitu, tak vám to klikne. Vám to klikne. Proč? Protože vrána od teď za rok vám bude takhle házet různé signály, různé znamení. Jak říkám, vy se s tím musíte, tohle musí být propojené. To znamená, že vy najednou cítíte velkou empatii, velkou zlobu, nebo absolutně třeba nesouhlasíte. Ale vám vrána bude dávat takto malé střípky, abyste si později složili celý obraz. Co to bude znamenat, že to, do čeho budete vy vtaženi, nebo to, co se bude takhle, řekněme, nenápadně objevovat, celkem častokrát bude situace, ve které se budete nacházet. Ať je to šťastná událost, ať je to, řekněme, jakýkoliv nápad, ať je to cokoliv, s čím se budete nějakým způsobem na nevědomé emoční úrovni prostě identifikovat, naciťovat, propojovat, tak vy v této situaci budete. A vrána vás na to chce připravit. Takže pojďme ještě nějaké příklady. Pokud třikrát, nebo já nevím, pokud několikrát, jak říkám, nebude to jeden signál. Ale řekněme, že pokud jste, pokud několikrát za nějakou dobu narazíte, řekněme, na téma, já nevím, když to řeknu už fakt takhle, a pokud několikrát třeba narazíte na téma smrti, kdy vidíte třeba příběh někoho, ztratil jsem partnera, nebo řekněme, začnou vás tahle témata přitahovat, nebo, jak říkám, bude se to prostě opakovat v tom vašem kruhu, aniž byste vy to vyhledávali. Ale prostě je to jako, kdybyste na to narazili a vy najednou se třeba zastavili a vy cítili nějakou emoční linku. Tak vrána vás připravuje, že v takové situaci budete vy. Ale teď to nepanikařte. Teď to nemusí být jen to negativní. Jo? Řekněme, že vás nikdy nezajímá třeba, já nevím, cokoliv a prostě vy se s tím propojíte. Řekněme, že budete neustále, já nevím, narážet na prostě nějakou tématiku třeba, já nevím, s vařením. Vaření, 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 vaření. Ono se může klidně stát, že prostě budete vidět, jak druzí lidé vaří, nebo jak pečou. Jo, bude vás to uklidňovat. Jak říkám, to jsou sice jakoby témata, které zajímají nás všechny. Ale pokud vy uvidíte jakoby hodně konkrétní vzorec, který se opakuje, můžete se vy dostat do situace, kdy budete v nějaké soutěži a v životě by vás to nenapadlo. Jo, třeba vaření. Jo, nebo budete, řekněme, požádáni, abyste třeba vařili pro několik lidí. Jo, ale jak říkám, nemusí to být jenom vždycky to negativní nebo vždycky to pozitivní. Záleží na co. Každý máme svůj osud, každý máme, řekněme, své situace, které si musíme projít nebo něco takového. Ale vrána tady chce v podstatě ukázat jakoby laskavost. Jo, já tě nechci, protože když se na to dívám, kdokoliv, koho vrána bude tady jakoby takto navádět a připravovat, tak vrána ví, že vy jste duše citlivé, intenzivní, které dokážete prožívat jak bolest, tak radost, tak lásku, tak smutek. Takže vrána nechce nějakým způsobem vás takhle jakoby šokovat a postavit do nějaké situace, kterou byste nezvládli. A jakoby způsob, jak vrána operuje, je vám dávat střípky. Protože až se do této situace, jakékoliv, na kterou vás vrána bude prostřednictvím technologie, signálu, znamení připravovat, tak vám
v ten den nebo v to období zapadne celá ta skládačka. A vám to později prostě dojde. Jo, že řekněme, často jste naráželi na tyto signály, nebo často jste naráželi třeba na videa s touhle tématikou a řekněme, že tehdy vás to hodně rozcitlivilo, nebo rozveselilo, nebo rozrušilo, vzrušilo, nadchlo, cokoliv. Ale vrána vás připravuje prostřednictvím těchto, bude vás překvapovat prostřednictvím těchto signálů. A protože vy v této situaci budete. A jak říkám, vrána vás na to chce postupně připravovat. Takže to, na co bych možná tady s vránou ráda upozornila, je sledujte, co takhle často se k vám dostává, nebo co vás, řekněme, vtahuje. Pokud to jsou pozitivní věci, například, že vás opravdu nadchlo něco, a jak říkám, je to v kontextu to, že se cítíte vtažení. Ne to, co třeba vás baví, to, co baví každého. Ale jak říkám, vtažení. Jo, to znamená, že je to jako kdyby se to dělo mně. Tak to mám prostě pocit, jako kdybych něco sledoval, ale měl pocit, že to prožívám já. O tom se bavím. Ne to, co mě baví, nad čím se zasměju. Tohle baví každého. Jo, jakýkoliv obsah, jakékoliv, jo, o tom se nebaví. Ale o tom, kdy vy pozorujete a cítíte, jako kdyby jste to byli vy. Jako kdybyste, řekněme, s něčím prostě rezonovali. A vy si nedokážete úplně vysvětlit, proč jste najednou tak zrušení, proč jste najednou tak smutní, proč vás tohle zase dojalo, nebo proč vás tohle zase takhle vtáhlo. Takže sledujte, co vás vtahuje. Těch signálů dostanete minimálně 5. Minimálně 5. Do té doby, než se ta situace stane a ona se stane. A takhle vás vrána připravuje. A jak říkám, jak se ta situace stane, nebo ta událost, na kterou vás vrána chce jakoby připravovat, tak vy se zpětně podíváte. A vám to prostě cvakne, vám to docvakne. Ten poslední dílek těchto střípků, které vám vrána dá, tak je to jako kdyby to zapadlo, jako kdyby to dávalo už od začátku jakoby smysl. A vy budete věřit, tohle přece není možné. Já tomu prostě nevěřím. Ale vlastně díky tomu uvěříte. Jo, takže sledujte. Opakuju, nemusí to být jen to negativní. Ale jak říkám, to, co vás vtahuje, kde vy máte pocit, že jste to vy ten hlavní charakter, nebo že vy nějakým způsobem teď reagujete tak, že si to třeba nedokážete vysvětlit, tak na tyhle věci vás vrána připravuje, neboť v té situaci s těmito tématy budete i vy vystupovat. Takže například, jo, pokud vidíte něco opravdu šťastného a vy se opravdu dokážete rozbrečet, ne protože byste normálně nebrečeli, ale protože se fakt identifikujete s tím, tak do roka budete v situaci, která, kdy vy budete prožívat, řekněme, stejné štěstí. Bohužel to bude i v takových případech, kdy, řekněme, bude vás nějakým způsobem pronásledovat, například smrt. Jo, kdy uvidíte prostě nějaké události, prostě dotkne se vás to hodně silně. Tak bohužel ta vrána ukazuje, že já tě připravuju na situaci, kdy řekněme do nějaké doby můžeš nějakého člověka prostě ztratit a ty se musíš na to připravit. Já nechci, aby tohle pro tebe byl šok. Takže vrána takhle prostě s vámi spolupracuje. Nebo pokud uvidíte, řekněme něco zase, jo, neutrálního, nebo velkého, radostného, vzrušujícího, nebo pokud zase naopak uvidíte situace, kdy pořád se identifikujete s nějakým romantickým příběhem a teďka vidíte to často, kamkoliv jdete, jo, nemusí to být vyloženě jen ty sociální sítě, ale tohle je prostředek, kde ty lidi jsou nejvíce zasekaní. Jo, takže ono se může stát, že do roka, jo, prostě potkáte, že prostě budete mít takový vztah, kde to, jak jste se cítili při určitých věmech, určité tvorbě, venku, na sociálních sítích, cokoliv to bylo, tak takhle se přesně budete cítit s daným člověkem.
nebo v dané situaci. Ale jak říkám, vrána vám předpovídá v podstatě teď a tady budoucnost. Ale ví, že ty emoce by byly tak silné, tak proto vám dává ty střípky, abyste se na to připravili a byli, řekněme, nějakým způsobem připraveni. To znamená, že když už se ty věci dějí, tak já, řekněme, se toho nebojím. Neskočím ani vzad a nějakým způsobem se těch věcí prostě neleknu. Nebo chápu prostě ten smysl, jak třeba té vyšší moci. Jo, takže jak říkám, vrána vás na něco připravuje. Takže důvěřujte. Důvěřujte tomu, pokud uvidíte něco víckrát. Ale jak říkám, rozpoznejte, s čím vy máte pocit, že se vtahujete. Nebo co vás fakt úplně vtáhne. Tohle bude situace, kdy vám vrána v podstatě předvídá, co se bude dít. Tady můžete mít jistotu. Tady s vránou můžete mít 100% jistotu. Jo, tohle se ti stane. Jo, s tímhle se. S tím tohle tě vtahuje. Na tohle reaguješ. Jo, tohle se ti stane. Jo, jak říkám, toto je energie možná roku, roku a půl. Ale postupné střípky tak, abyste měli dostatek času, řekněme se, na něco připravit. Proto máte hledat tu synchronicitu, ty znamení. Jakmile vidíte systém, jak vidíte vzorec. Jo, neidentifikujte se jakoby ze vším. Jak říkám, musí vás to vtáhnout. Tak jakoby nenormální nebo obyčejně běžné věci. Vy pochopíte, vy to ucítíte, co vás opravdu vtahuje, tak v této oblasti potom sledujte, jestli se tohle objeví ještě několikrát a pokud zaznamenáte ano, vy si můžete být jistí, že to, co vás tak vtahovalo, se vám stane a vrána vám to předvídá. Vy si to předvídáte. Fia. Tak, dobře. Míru milovné řešení. Rozmyslete si to. Zvolte si nový směr. Jak říkám, ono tu situaci se hodně věcí změní. Hodně věcí se změní. Protože jak říkám, můžou to být šťastné události, můžou to být, řekněme, osudové události, můžou to být bohužel i smutné události, ale můžou to být i situace, kdy se láme váš život. Kdy se láme váš život, to znamená, že život už není stejný. Tak jo, tak tohle byla zajímavá zpráva. Jsem také zvědavá, jestli se to třeba i ukáže mně. A pokud ano, tak vás určitě budu třeba o tomhle informovat ze svého života. Jo, protože nějakým způsobem cítím, že je to napojené i tak trochu na mě. Takže kdybych měla nějaké informace, tak budu sledovat a dám vám vědět, co se tedy dělo, nebo co se bude dít právě u mě. A budu ráda, když i vy také. Jo, takže, jak říkám, nějakým závěrem vrána nám předpovídá situace, ve kterých budeme. Prostřednictvím indicí. Ty indicie budou reprezentovat věci, které nás vtahují a většinou je můžeme zaznamenávat na sociálních sítích, ale ne vždycky. Ne vždycky. Ale ďábel krásně ukazuje, kde je nejvíc společenství uzamčené a kde je nejvíce dedikované. Jo, ďábel jsou zase jakoby energie, na kterých jsme závislí. Kde jsme nejvíce závislí? Co máme pořád neustále v ruce? Telefon. Sociální sítě. Takže prostřednictvím těchto věcí dostaneme indicie. Tak jo, já bych to už možná nechala tak a já se budu těšit zase v dalším videu.